Na úpatí Moravskoslezských Beskyd v malebném podhorském prostředí leží město Třinec. Město Třinec je s 50 000 obyvateli významným průmyslovým a společenským centrem regionu. Všem známý především výrobou oceli nebo extraligovým hokejem. Dovolte, abychom vám nyní představili třineckou firmu Drutex, která se zabývá výrobou a prodejem oken a dveří. Seznamte se prosím se zázemím naší společnosti a s technologií výroby oken a dveří. Společnost a její úspěch tvoří lidé. Tým profesionálně vyškolených zaměstnanců je motorem a také zárukou rozvoje naší společnosti. Odborné vzdělávání a zkušenosti nabité praxí jsou pro naše zákazníky zárukou kvalitních výrobků a profesionálně poskytovaných služeb. Naši obchodní zástupci jsou připraveni poskytnout vám odborné informace při výběru vašich nových oken a dveří. Seznámí vás s konstrukčními vlastnostmi moderních oken a jejich výhodami v praxi. Pomohou vám zorientovat se v široké nabídce typů oken či barevných variací. Poradí s výběrem vhodných doplňků. Nezávazně a zdarma vám zpracují cenovou kalkulaci. Hlavním výrobním produktem společnosti Drutex jsou plastová okna a dveře. Plastová okna vyrábíme z bezolovnatých profilů nové generace značky GL System. Kvalita a dlouholetá funkčnost oken je naší hlavní prioritou, proto používáme výhradně nerecyklované materiály. Plastové profily jsou vyráběny ve třídě A, tedy bez ochuzení stavby a s potřebnou tloušťkou profilových stěn. Sledujeme moderní trendy a jako jedni z mála vyrábíme výhradně z bezolovnatých profilů. Takto zhotovená plastová okna jsou obzvlášť vhodná pro alergiky, astmatiky nebo takové objekty, jako jsou nemocnice či školy. Okna vyrobená z profilů GL System nesou označení ekologická. K výrobě plastových oken využíváme nejmodernější dostupné technologie. Všudy přítomné počítače ovládají stroje pracující s přesností desetiny milimetru. Strojové vybavení od firmy Urban, Lisek, Rapid, Technoplast nebo Cincinnati je zárukou správného zhotovení a dlouholeté funkčnosti našich plastových oken. Izolační dvojsklo je jeden ze základních prvků okna nebo dveří. Dodavatelem skla je světově známý koncern Guardian, jehož nízkoemisivní sklo Climagard TM Premium patří na samou špičku ve své kategorii. Všechny výrobky Drutex jsou standardně dodávány s izolačním dvojsklem se součinitelem prostupu tepla U rovná se 1:1. V nabídce jsou rovněž skla ornamentní, bezpečnostní či reflexní. Na přání lze okna osadit rovněž izolačními trojskly. V průběhu výroby je udržován přísný technologický režim, bezprašné prostředí, přesně stanovená teplota a vlhkost vzduchu jsou podmínkou k zachování 100% kvality našich plastových oken. Na samém vrcholu nabídky společnosti Drutex jsou dřevěná okna a dveře. Elegantně zaoblený systém Softline 68 s výběrem dřevin borovice nebo meranty a široká paleta barev tvoří neodolatelnou nabídku pro příznivce přírodního materiálu. Pro výrobu dřevěných oken a dveří používáme výhradně třívrstvé, plošně nenapojované hranoly. Důkladné zpracování se zaměřením na detail, perfektní vícevrstvé provedení povrchové úpravy dělají z dřevěných oken Drutex nejen funkčně dokonalé výrobky, ale i estetické skvosty. Naším cílem je být žádaným dodavatelem oken a dveří, a to nejen v celorepublikové působnosti. Výrobky Drutex již dnes nachází své uplatnění v řadě zemí Evropské unie a také ve Spojených státech, Austrálii, Mexiku či v oblasti Dálného východu.